Dneska jdeme papouškovat. Máme špionážní techniku, Erik bude mít v uchu naslouchátko a já mu budu říkat přes telefon, co má dělat. On po mě bude muset opakovat cokoliv, ať je to jakkoliv trapné. Prostě trapas ve výtahu. Vejdi dovnitř a vystrč týpka. Vystrč ho z jeho místa. Pomačkej všechny čuplíky. Já se omlouvám, já jsem si trošku prdnul. Já se omlouvám. Jsem si trošku kšouknul, já se omlouvám se. To tady není. Aha, pojď, že se stál. Řekni, běžte radši ven. Radši běžte ven, omlouvám se. Ježišimar. Otoč se do rohu a hlavou a čum tam. A teď si začni rozepínat kahoty, jakože začneš chcát. Já jdu do prvního. Do prvního. Děkuju. Prosím. Teď řekni do telefonu. Takže ty si jako se mnou rozcházíš, jo? A rozbrať se. A ty se se mnou fakt rozcházíš, jo? Naschledanou. Začni si pobrukovat. No, tak. Řekni, znáš tenhle, šli dva a prostřední úpad. A hrozně se zasměj. Znáš ten, šli dva prostřední úpad? A znáte ten, šli dva a prostřední úpad? A zasměj se. Je mi to hrozně trapné, ale ve výtahu jsem se ještě nelíbal. Slečno, mě je to strašně trapné, ale já jsem se nikdy ve výtahu nelíbal. A co jsi to udělal? Já se omlouvám, to byla skvělá kamera. Teďka normálně jakože nic dělej a z ničeho nic ho bafni. Ty vole, do prdele. Hej, sorry. Dotkni se týpka nosem. Normálně se ho dotkni na rameno nosem. No, neboj se. No dotkni se ho. A jak bude vycházet, tak se ho dotkni ještě jednou. Na záda. Jo, který nohou. Vázne. Stůj a teď normálně sebou sekni, prostě sekni sebou na zem. Co to bylo? Co to bylo?